Vítejte v škole tanca. Dnes se naučíme odzemok z černého balogu. Je to mužský kruhový tanec, který má tři části. Základní kročnou, skočnou a odzemkovou. Nejprve si ukážeme první dvě. Hraj! A vymej. Vymej. A po čtyři. Po dva. A valaský. Ešte vydrž. Zanožovanie. Nyní přistoupíme k některým dřepovým motivům, které jsou pro odzemek typické. První motiv. Ukážeme si třetí motiv, kterým se postupuje po kruhu. A. A vyměníme nohu. Hop. Naučené motivy si zhrneme v závěrečné kombinaci. Hraj! A vyměň nohu. A vyměň a po čtyři. Po dva. Raz a dva. Valašský. A zanožovanie. Ideme do dřepu. Druhý dřepový motiv. Hop.